Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrádské divize. Já jsem Protektor a v dnešním videu se podíváme na královnu Pavouku neboli Elise. Elise je takovou hybridní postavou, která se pohybuje mezi stínovými ostrovy a Noxem, přičemž to je i důvod, proč ji probíráme až teď. Elise má samozřejmě také ještě spojení s Černou růží, které je ale velice specifické vzhledem k jejímu příběhu. Takže už nebudu nijak dále zdržovat, vy se pohodlně usaďte a pojďme se podívat na její příběh. Lady Ellie se narodila do jednoho z nejstarších rodů v Noxu a brzy se naučila ovládat svoji krásu k tomu, aby ovlivňovala druhé. Jakmile dosáhla plnoletosti, tak se začala užívat námluv Bertholda z rodu Závanů. Myšlenka jejich svazků se všem nelíbila, protože by hodně posílala Alice Rod, přičemž Závanům by nic nedal. I přesto se Ellie snažila co nejvíce okouzit svého zamýšleného manžela k tomu, aby si zajistila zasnoubení. Netušila však, že tento sňatek byl plánován už roky ze stínů, které tajně operovaly v říši a Berthold byl pouze jejich loutkou. I přes tento fakt bylo neskutečné, jak Elí svého manžela dokonale ovládala a i když on byl stále v popředí rodu, tak všem bylo velmi dobře jasné, kdo skutečně vládne. To roda časem více štvalo a tak jednoho večera své ženě prozradil, že jí otrávil víno a dožadoval se, že za to, že jí dá protilék, převezme otěže v rodu. Elise ale tušá, že bude mít protijet někde u sebe a tak se hrála menší divadlo, nači svého manžela bodla do srdce nožem. Vzala si pak protilék, ale i tak strávila celé týdny upoutaná na lůžko. Když ještě ležela na lůžku, tak za ní přišla jakási bledá žena, která mluvila o tajné společnosti, která mezi sebou sdílí tajné informace říše. Bledé ženě bylo jedno, kdo velel rodu Zavanů, ale vzhledem ke smrti její loutky potřebovala vědět, jestli jí Elise také bude přísahat věrnost. Elise v tom viděla cestu k vyšší moci a tak souhlasila. Následně se tak často scházela s významnými členy Černé růže, se kterými společně hatila plány svých soupeřů a splétaly složité intriky. Elise byla také ještě lepší v přesvědčování ostatních i díky tomu, že měla ty sdílené bohatství dvou rodů. Bledá paní jednou řekla o předmětu, který měl obrovskou hodnotu pro černou růži. Jednalo se o lebku starodávného vojevůce u Uzála, která je prý někde ukrytá na stínových ostrovech. Ellie stoužila po větší přízně bledé paní a tak přemluvila jednoho zadluženého kapitána, aby ji odvezl na stínové ostrovy. Tam se vylodili na pláži, kde začaly hledat ztracenou pokladnici s lepkou, učil všim dělali společnost přízraky ne teda moc příjemnou. Ellie zdal nenašla to, co očekávala. V temných hlubinách pod městem objevila tvora ze zapomenuté minulosti. Jednalo se o pavoučího boha Vilemova, který vyrazil z temno proti ní a zakusil se jí do ramene. Jed těle působil strašlivé proměny, ona se svíjela v bolestech na zemi. Když agonie skončila, tak měla z páteře vedoucí pavoučí nohy, přičemž nad sebou viděla svého nového pána. Proběhlo mezi nimi nevěštěné pochopení ona tak odešla zpátky na loď, přičemž přízraky si ji už nevšímaly. Za pár týdnů na to dorazila opět v lidské podobě zpátky do Noxu, avšak na palubě už byla jediná. Nenašla sice žádné důkazy o lepce vojevůce, ale i tak v ní díky její proměně viděla bledáše na příležitost. Možnost přecházet mezi stínovými ostrovy a Noxem. Byla tak mezi nimi uzavřena dohoda, Elise dostane zástupy nic netušících obětí pro svého boha a Černá růže bude dostávat magické artefakty ze stínových ostrovů. Elise se následně opět zabydla v sídle závanu a pěstovala si nadále svoji pověst. O její pravé podobě věděl málo kdo, ale smyšlenek koluje bezpočet. Patří mezi ně příběh věčné kráse, anebo také o jakési stvůře, která se nachází uvnitř zaprášeného paláce. Přestože už uplynula celá století, tak kdykoliv Elis cítí volání svého boha, tak se vždy vrátí do země černé mlhy s nic netušící obětí a zpátky už ji nikdo nedoprovází. To je tedy základní příběh Elise, který se hodně točí okolo šlechtických rodů a jejich spojení s růží, přičemž a neopomíní Elise no spojení s Vilemavem, které je ale trošku škoda, že není proskoumané nějak více, protože zrovna Vilemav je zajímavé stvoření a bylo by určitě zajímavé se o něm dozvědět něco více, více dohloubky. My se teď ale ještě více dohloubky podíváme na Elise skrze její dodatečný příběh, který má název Polapen hedvábným vláknem. Margusovi se po týdnech na moři už točila hlava a cítil se slabý, což byl důvod, proč byl rád, že je konečně na pevné zemi. Pěšina vedoucí z pobřeží byla kluská, nešlo se po ní zrovna snadno. Všude kolem byly pokroucené stromy, které umocňovaly děsivou atmosféru, společně s cárami pavučin. Kapradí kolem cesty se zvláštně šustilo, což mu říkalo, že jsou, jsou tvorové, které úplně nevidí, i když na druhou stranu to mohly být pouze kresy z lodi. Nemohl si u toho ale pomoci s myšlenkou, že ty krysy mají více nožiček než je zdrávo. Ostrovní vzduch byl vlhký a ještě k tomu si musel držet úst voněvý kapesníček kvůli puchu ostrova, který tak trochu připomínal mrtvolu. Vzpomněl si na domov, u čeho byl lehce znepokojen. Hostina v katakombách byla jako zakázané pokušení, odměna za sledování tajného symbolu černého květu. Uvnitř té kopky čekalo více lidí, ale hlavně ona. Všechno, co se na tom setkání snažil, bylo spatřit onu okouzlující ženu. Spěchal na kázání o starobylém bohu a byl neskutečně šťastný, když byl vybrán, aby se zúčastnil této poutě. Bylo to vzrušující se nahoďovat na loď a čekat na ono dobrodružství. Avšak být tak daleko od Noxu nebylo snadné a původní nadšení ho pomalu opouštělo. Marku se na chvíli zastavil a podíval se za sebe, kde viděl ostatní poutníky, jak se s ním vláčejí. Také ale viděl kormidelníka, který šel velice s lehkostí, až jako by se vznášel. Bylo to zvláštní a Markus toho byl znechucen, pač mu to nepřipadalo přirozené. Když se následně otočil zpátky, tak spatřil Lady Elise a úplně zamrzl na místě. Ona se slastí řeklého jeho jména, on omámený její krásou si vychutnával každičký detail její podoby. Karmínově rudé kadeře a ostré výrazné rysy. Při pohledu na ní se lehce třepotal, když zde nebyl sebemenší vánek. Ona tak s lehkým hlasem položila otázku, jestli je klidný, protože ona potřebuje, aby byl klidný. On samozřejmě řekl, že je zcela klidný a ona tak pokračovala, že by jí mrzelo, kdyby nebyl, protože už jsou skoro u svého cíle. Myšlenka na selhání Elise ho znepokojila, proto padl k zemi, načiž objala její nohy se slovy, že pro ní udělá všechno. Skledla na něj a usmála se. On viděl něco pod jejím pláštěm, a nedával tomu nějak velkou pozornost. Ona mu pak zarila nehet do brady a vytáhla zpátky na nohy, načešli dál. Dychtivě ji následoval, ignoroval všechny varovné pocity, které po cestě byly, a že jich nebylo málo. Blížili se pomalu k jakési jeskyně, okolo které je bylo vytesáno spoustu prastarých symbolů. Jenomže ústupu do jeskyně cítil velkou touhu utéct. Jenomže Elisin půvat byl prostě silnější a tak šel za ní. Uvnitř byla tma a neskutečné teplo, jeho vnitřní hlas na něj v té chvíli doslova řval, aby začal utíkat. Když se podíval na strop jeskyně, tak viděl jakési bledé věci podobné červům, přičem přes pavučinu zahledl lidské obličeje. Závoj klamu takyž opadl a zeptal se, kde to je. Elis jenom rozepla svůj plášť a řekl mu, že tohle je chrám pavoučího boha. Ellie se poté začala měnit do své čistě pavoučí podoby. Markus tak není vyděšeně hleděl a už se konečně rozhodl utéct z této jeskyně. Ve svých uších ale slyšel jenom její krutý smích. Jak běžel, tak byla jeho ruka zasažená lepkavou pavučinou. Snažil se z ní dostat, ale pouze se zamotával více a více. Ramenem mu pak projela ostrá bolest a on tak vykřikl. Tělem mu teď koloval paralyzující jed, kvůli kterému se nemohla ani pohnout. Následně si také všiml, že nad ním stojí kormidelník, který sundal svůj plášť a odhal tak své pravé tělo, které bylo tvořeno nespočetným hejnem pavouků, kteří se na něj v tisících vrhli. Zadusili i jeho křik, když zaplnili jeho ústa, přičemž mu prolezali celým tělem. Eli se na něj také vyhoupla, aby nepřišla o tu podívanou. Nebyla už ani překrásná, ani člověk, přičemž v jejich očích šel vidět jenom hlad. Řekla mu, že teď musí umřít, přičemž on nechápal proč. Ona jenom odpověděla, že proto, aby mohla žít. Tady v tom příběhu můžeme hlavně vidět, jak se povedlo Elise přežít po celá ta století. Já si se měl předem hodit varování pro arachnofoby, protože hlavně v tomhle příběhu je to s pavouky dosti přehnané a je to i lehce nepříjemné číst, protože to je docela dobře popsáno v dobrých detailech. Jenom stále bych prostě ocenil, kdyby rozšířili i příběh Vila Mava, ale kdo ví, možná se toho někdy dočkáme. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí má tvorba, taky odběr, aby měl žádná nová videa. Po případě hojte je follow na Instagram, kde jsou novinky, pokud jsou změny ohledně videí. To už bude pro dnešek vše a do příštího videa. čus.